kus pramenící z černé reklamy na našich ulicích a dálnicích. To mě uráží. Jsem si koupila konečně věšák od Charles and Ray Eames. Mám z toho strašnou radost. Je to hezký, barevný, veselý, funkční, skvělý. Design je všechno. Český design musí být na vzestupu. Musíme dělat všechno pro to, aby byl, protože můžeme se poučit z jiných měst a z jiných metropolí, kde vlastně kreativita toho národa je taky jejich identita a na tom se staví a to je hrozně důležité podporovat. Protože tady potkáte hezký lidi a můžete si asi koupit hezký věci. Já nevím, máte to tady prodejní? No.